Tady Janza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Don't Starve, ale tentokrát to není ze single playeru, je to z mulťáku. Jsem tady společně s Etikem a Dendym, já vás zdravím kluci, ahoj. Ahoj. Okay. Tak a my hrajeme u Etika na serveru, takže já si vyberu postavičku, hoši, já půjdu asi za tu vilou, zase jak jsem byl včera. Jasně. Tak, jinak včera už jsme to chvilku hráli, takže tady mám nějaký gaťata pro ňu a nějakou košulu, takže to ji nahodíme pěkně. Tak, co je tady docela pruser, tak je to, že když tady umřete, tak je to stejně naprt, jako když umřete v mulťáku nebo v singleplayeru, takže to znamená konec nebo touchstone. My tady máme nastavený to tak, že jsme si nastavili o trošku víc těch touchstoneů, protože přece jenom hrajeme 3, ale pořád je to docela limitovaný smrtěma. Tak, Etik vidím, že je zase za Vilzna. A za co jdeš ty, Dendy? No to je dobrá otázka. Ta by za toho robota, ale ten byl dobrý. No, ok. Jsem za něho. Ta rozmíš začíně zavěnit zase toho bobra. Ne, bobra ne, kámo, tady už nemůžeš umřít, tady to musí nějakou dobu trvat. Jinak... od toho portálu jsme šli nalevo. Jinak, co ještě musím říct, tak my to tady budeme hrát fakt jakoby tak, že když umřeme, nebo bychom museli zakládat nový svět nebo něco takového, tak to prostě založíme a hotovo. Takže žádný dlouhý řešení. Tak já tady zkusím jít dolů. Nazdar. Počkej, počkej, stoj. Hop. Tak. Bereme kytičky. Takže tak to začínáme. Jo, no. Připojili jsme se později, co Etik to měl nachystaný. A... Já jsem to zkusil, abyste se mohli se mnou to začít, ale i tak jsem začal v půl týdne. Kroka, krocán. Tak hoši, za to, asi bychom se tady měli utábořit někde, ne? Se u Dendyho, tak musí založit oheň. Jo, jo. Tak to tam udělej, já jsem za chvíli vás. Tady se totiž pak můžeme otočit, tady to dál nepokračuje. Tady je konec mapy. Nebo teda, ne mapy, ale konec tady toho poloostrovu. Jak jste na tom ze sanitou, kluci? Dobře. Takže nepotřebuje nikdo to, kytky. Já jsem jich nazbíral 7, teďka 8. Já to nepotřebuji, mě stačí, když se koukám do toho ohně. Já to mám do půštry. Tak si pojď a tě hodím. Tak nějak chrčil mikrofon, kámo, teďka. Nevím čím to, doufám, že zase nebudu mít ty lagy. Včera, když jsem se odpojil a připojil, už to bylo dobrý. Hop. Dobrý, nebudáš ryky tím úplně. Člověče, chrčí ti mikrák strašně. Počkej, tak. Tak jak vidíte, když se postavím blíž tomu ohňu, tak ji vlastně tady uvidíte, jo, on to má naplno tu sanitu. Jo, to je Dendy. A tady to je Etik. Tak, parádička, hoši, a kam půjdeme ráno? Asi tady... To stojí na sebe, nahoru. No, dobrá, dobrá. Co to je, co tady zhořelo? Beru ten popel. Tak, jinak dámy a pánové, musím říct, že už jsme to hráli a prostě fakt to, jeden ten díl byl úplně, to skončilo fiaskem. Tak, hop. A pak už jsme se docela drželi. Tak jo, borci, já jsem ještě nenašel ani flint, abych si mohl něco vycraftit, takže... Dendy už tam ťuká do stromku. A uvidíme, co bude na vrchu, no. Mám takový obavy, že nic moc, tady nějaká králičí nora, tady zase končí. Tak, co tady? Tady je to bezpečně, ne? Tady není to chapadlo. Možná vylezt do té černé díry a projdeme jinde. Já vím, že nás to někde vyflusne, ale tady je docela příjemný ten, ne? Terén. Zkusíme najít savanu zase, včera jsme na to měli docela štěstí.
Tam máš plyn. Jo, vidím, vidím. Kurva, kurva. Zabij to. Dobře. Hezky. Dobře jsem ho bugol, ne? Jo, jo. Častic. Takhle. Tak co, jak to tady vypadá? A už tady je savana. A prosím, ať jsou tady buvoli. Prosím, prosím, prosím. Jo. Nevypadá to zase. No, musíme se tady se někde určitě upíchneme, jakoby. Kamená cesta, pokud dám. No tak super. Tak tady se upíchneme, ne? Nebo ne? Nebo co? Dívejte, já bych se tady upích, tady jsou i ty včely. A žáby. A je tady touchstone. Dívej. Tady bych to už asi zakempil. Tady takhle. Někde. Třeba tady takhle dole. Co vy na to? Jsou tam teda i žáby na vrchu. A to nevadí. Ty žáby vybijem a zůstane nám tam to jezírko na ty. Na... víte co myslím? This is just a play. Jo jo, to se nedá. Zůstane nám tam i to jezírko na ryby potom. Tak. Hop. Hop. Tak, tady poberem ještě mrkve. Na vrch jsme šli pořád. A tady nic. A... Mám trávový oblečení. Tak co? Co máš? Jídlo. Jídlo. To je nějaký kamen. Jo jo, chtělo by to. Máme nějaký nebo nemáme nic? Mám jeden flint. Flinty mám taky, počkej, se pám na mapu. A však tady byly nějaký kameny? Nebo ne? Krocan. Tak já se jdu podívat tady kousek bokem, jestli tady najdu nějaký ten. Já po tý... Jo jo, po té kamenné cestě půjdu dolů se mrknout. Tam jsem byl, já nic tam není. Dole není nic, jo? Ta kamenná cesta potom vede na západ. Hmm. Byl tam byl jen strom. Hmm, vypadá to tak, no. Ale ono by ti to vždycky mělo dovízt do ty prasečí vesnice, co jsem si čet. A tady by mohly být kameny, ne? Jasně. Tak. Tohleto můžeme vyhodit. Tak, pojď. Kameny. Zlaté. Já jsem na ty kameny, ty jsi, kde ty kameny? Já jsem šel dolů. Ale tam upíchněte se u TT, jak začínají ta... Víte co myslím? Jak začíná ta savana, tam jak... Tam jak bylo to... Donesu vám dom zlato a kameny. No. Jo. Pokud tady to upíchně. Mám 4 zlata. Tak ještě něco tady rozbiju, tady určitě něco potkám ještě. Jo, jo, jo. Tak pojď holka, vytěž to. Největší frajerka. Kolik je potřeba na to velký ohniště těch šutrů? Já mám 6. Tak já mám 12 už. Tak, uděláme velký ohniště, zapíchne to tam a... Ty jsi říkal, že máš jídla hodně, že, Dendy? Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. A máme taky kluci nějaký dřevo na čestky, nebo nemáme? 10. A můžeme ještě naroubat. Tak to už počkej teďka. Ještě naroubím. Jo, ještě je světlo? Jo. Tak malý oheň, jo, tak ty tohoto postav. Jo, já teda, ale na to asi nebudu mít, matroš nevadí. Počkat, kde vy jste? Já tamhle. Ještě kousek. Tak, já si ještě vykraftím sekirku, ale to budu muset za něco dát, asi za ten nitrate v současné době.
tady dropnu a pak s ním přijdu. Tak, co je potřeba na to velký ohniště? Ještě. Kameny mám. Já mám dravo. Jo, já taky teďka tady natěžím jenom jeden špalek potřebuju a budu to tam plácnout. Tak, aby jsme měli něco i na otop. Tak. Takže super, jedna smrt, hoši, jeden z nás může umřít. Hnedka potom je další. Fakt? Pokud se doprava. No super. Tak, hop. Tak, máme něco? Můžeme udělat tu? Počkat. Čestu, až postavíme ten příjem. No, tak vydrž, tak počkej, ne? Tady máš to. Vycrafti ten, ty máš ty věci, tak vycrafti ten tu science machine. Jo, a mám ti to vyhodit? Já mám, jo, máš, super, děkuju. Já tady mám taky nějaký, takže to pojím. Tak, upeču semínka. Hop, hop. A děkuju za ty šišky, ale předpokládám, že jsem je měl přiložit, že? Jasně, pohodit se vůbec. Neřešíme. Tak, první hoši, dvě noci za náma. Máte někdo prkna? Ne. Dřeva? Ne. Co to bylo? To je dárek. Jo, ty jsi dostal dárek zase, jo? Žídlo, že? Svetrvest. Ne, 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 mám šorost. Tak, omlouvám se, jsem nějaký zachrchlaný zase. Napiju se. Hmm. A vy ty nemáš jo, už má svetr. Dobré, jo. No super. Kaše, svetr vest. Hm? Což je co? Jo. To bych taky mohl, že? Určitě taky mám. Jo. Jo, dej si tam podívat, jo? Dobře, dobře, já tady zaběhnu dolů, dám to na ty králíky. No a mi jde něco toho, ne? Mi něco... půjdem narubat nějaký dřevo, ne? A, máš, nějaká to posadím, co tu mám. Jo, jo, ohní ptáku. A půjdem toho, ne? Půjdem udělat... Já mám 19 dřeva, no, tak udělej ty česky nějaký. Tak, tady je to super, tady jsou ty úly. To se bude hodit, až přijou psi. Tak, pobijem dřevo. Tak tam nějaké stavili tu savanu. A jsou tam ti? Zatím nevím. Bylo by fajn, kdyby tam byli bůvolíci. Hop, uhni. Uhni ptáku. Jsou tu bůvoli. Super, super, tak hnedka vem ty, hnedka pozbírej nějaký bobky. Super, super, super. Tak to má vypadat. Bůvoli na cestě. Já udělám nějaký... šel jsem těžit dřevo, abych mohl udělat to. Nějaký... ještě čestky navíc. Sakry, jsem nějaký uchrchlený. Tak, musím se vytvořit lopatičku, ať to tady nenechávám. Mám na to věci, flint bych asi měl mít. Tak hop. A rozbila se mě sekera. Jdem, holka, dotěž to. Tak to je dobrý. Dva borci jdou zahradničit, ta jediná ženská tady rube stromy v lese. Já ti hrubím stromy. Ty jsi robot, ty se nepočítáš. Ty jsi k tomu naprogramovaný, abys ti žil. Tak šup, pozbírám semínka, ať máme. Tak to je parádička. Že to jde tak rychlo. Máme jedlo, jsem pozbíral. Co jsi pozbíral? Jedlo. Jo. Tady jsou zas ty žáby, že? Ale neuteče. Zatím.
Tak, já tady v Refine vycraftíme ty plenky. Tak, ze všeho, co mám. To se vždycky hodí. Taková plaňka se vždycky hodí. Tak, ještě jedno dřevo potřebuju. Tak, ale to si udělám nejdřív lopaťáka. Tak a půjdu vyrejpnout ten zbytek tam. Tady tohleto ty špalky taky porejpu. Někdo mi sice říkal, že z těch špalků by měly vyrůst nový stromy, ale já jsem si toho nikdy nevšimnul. Všimli jste si toho někdy? Ne. To jsem čítal, ne? Že by to mělo to. Že by z těch pařezů měly ty stromy vyrůst jako znova. Ale nikdy jsem si toho nevšiml, takže nevím. Tak. Super, 6 semínek mám. Hlad tady zaženu mrkví. Parádička. Tak. Pojď postavíme čestku. Tak. Tu dáme takhle sem. Oši, ty stromy pak budeme muset sázet někam navrch. Protože pak není vidět na ty. A na to ohniště není vidět. Jo. Ať to nevadí, oni jsou stejně vyrostlí, že jo, takže je zbouchnem a... Tak, super. Teďka bych ještě jednou potřeboval toto a toto. Parádička. Hop. Tak, co tady dáme? Co je tady v té hrůze? Tady ještě není nic. No, tak tohle to si nechám, odložím tam toho svého berního. Tak. Tyčke. Tohle ne. Dám tam semínka. Máš nějaké bobky? Mám, 10. Super, takže můžeme udělat dvě farmy, jo, hnedka takhle ze startu. Dobrý český jsem koupil. Jo, paráda. Tak já tady ještě někam plentnu ten stromeček. Tak. Šup. Do druhý. Kolik máš dřeva, Dendy? Já? 28. Tak mě vyhoď nějaký, prosím tě. Aspoň 8. 8 mi vyhoď. Když mi dáte jedno prkno, tak dokážu postavit teplomér. Tak to se podívej tady do té druhé čestky. Ne, tak do té první. Počkej. Jo, tam jedno prkno je. A nebo jeden kamen a dokáže bych postavit ten hromosvěd, jestli chcete hromosvěd. Tak kamen nemám teda teďka žádnej. Dobře, chcete hromosvod nebo to poměr? Hromosvod, ten byl asi lepší. Denďa, zhodně to dřevo nějaký, prosím tě. Co? To dřevo. Tak jsem ti dal, nedal jsem ti. Ne? Já je ti kolik ho dal. Dá mu tuto dobré čestky. Jo. Hromosvod postavený. Super. Takže teďka, když bude to... Musíš Dendy pryč od té čestky. A teď tam vleze etik. Dacani. Ještě kam mám postavit ty farmy? Co na to potřebuji? Jo, ještě 8 trávy, jo. Trávu mám u sebe. Jo, máme tady zajocha chycenýho. Kolik máš ty trávy? 39. Tak mě nahoď nějakou, nebo dejdu do toho, ten zbytek vrátím a postavím dvě ty. Já tady postavím dvě ty farmy, kam je mám dát? Jaj, oši. Hop. To nesmíme takto. Musíme to vždycky nějak naplánovat líp. Aby jsme tady zase nezdechli na tmu, to už se taky stalo. Tak. Jo, ty se musíš vlastně najet, že? To je ten fuel, nemáš žádný palivo, nic takového. Jo. Tak, jak můžete vidět, ve dvou se to, nebo respektive ve třech se to daleko lépe táhne, poněvadž
Etik si teďka zahrává s lesním duchem. Ty jsi dostal balíček zase, že? Kde jsi dostal dáreček? Ne. Nekecej. Tak, já tady postavím ty farmy někde. Kde mám postavit ty farmy? Tady někde na vrch taky, nebo tady někde kolem nás? Třeba tady dole, nebo něco takového. Co, kluci? Děkuji. Žijte, vždycky rada od vás. Tak já to postavím tady na vrchu k tomu úlu. K tomu hromosvodu, aby nám to nespálilo úrodu. Tak. Pojď. Super. Tady. A šup. Jinak, borci, není to špatná hra, že? Ne, v pohodě. Tak, tady to dáme takhle vejš. A hned tam šoupnu. Já nemám semínka. Máme nějaký semínka, kluci, ještě? Mám u sebe jednu. Ne, já dobrý, já jsem jich měl 6, já jsem to věděl, akorát jsem je dal do čestky. Tak, plentni to tam, kámo. Tak, super, super, super. A já udělám ještě jednu věc, mám tady nějaký šišky, nebo jsem je všechny spálil, asi jsem je všechny spálil. Tak, jak jsme na tom s vodem? Já tady ještě opeču ty bobule. A půjdu na nějaký šišky a musíme tady zasadit někde náhodně stromy v poušti, abych je mohl zapálit a získali bychom jak se to jmenuje? To uhlí. Už máme. Ty máš uhlí už? Jo. Kolik? Jo. Počkej. Potřebujeme 6. Myši? A už oba jde po mně. Pozdě. Ona by měla jít taky chytit do té pasti. Jo, tam musíme tu pas na ty žaby, ne? Jo, už je po mně potvora. Tak mě nevěď, co chtělám. No však zkouším. Jenomže to bych to... No, už je pryč. Ty taky potom pochytáme a uděláme si z nich svoje žáby. Tak. Kolik měl z toho toho uhlí? Kolik máš dendy? Myslím, že 9, tam jsem byl 20. Jo, já mám 4. Rebnutá žába. Tak. No počkej, ne, ta žába by měla chytit kámo tady do ty česky, jak jsou ty králíci. Pokud to říkám dobře. A myslím si, že to říkám dobře. Tak do té třetí česky dávám ty zajochy. Počkej, já ho vemu a zkusím fakt chytit tu žábu. Kaž, počkej. Jo, chytnej to. Chytnej to a pak už z ní vytáhneš jenom žabí stehinka. Jo, ty jsi ho taky chytil. Ne, to je zajíc. A ty žaby stejinka se stejně nedají jíst, takže, nebo jako máš jsou... Někdo, cože? Máš jo, mám, dám ti. Zajímalo by mě, jestli ty žáby jdou takhle jako vychytat celý. Pojď sem v hlavním tom. Stejně se bude smívat. Jo. Tak, dobrá. Já to tady ukončím. A my se uvidíme v dalším díle, takže mějte se, zatím ahoj.